Do Bořetického kulturního domu se po nekonečných dvou letech konečně vrátil život. Jediný letošní ples byl věnován místní mládeži a jejím maškarám. A o týden později patřil kulturní dům opět našim dětem. Tentokrát mladým hasičům. Dneska tady máme uzlovačku, konečně po dvou letech přerušil nám to covid, děti se hodně těšili, my jsme byli taky hodně natěšení. Je tady ze 14 obcí, dokonce máme skoro 150 účastníků. Probíhá to velice dobře, všichni si to užívají a uvidíme, jak krásně ho dopadne. Předpokládám, že to bude moc dobré. Děti soutěžily v 5 kategoriích a vždy záleželo na rychlosti a kvalitě provedení jednotlivých uzlů. Obyčejnému smrtelníkovi by se ze složitých motanců zamotala hlava. Mladí hasiči však uzlovali bez větších potíží. Po soutěži v Bořeticích se mohou mladí hasiči předvést také v Perné. To jsou jediné dvě soutěže v tomto roce. S uspořádáním bořetické uzlovačky nebyly větší potíže. Navíc si mohli místní hasiči procvičit své organizační schopnosti, protože v květnu je čeká mnohem větší akce. Čeká nás ještě velká sláva a bude to o slavnostní otevření hasičské zbrojnice v květnu, na začátku května, 7. května tuším, pokud se nepletu. Bude tam mimo občerstvení také hudební doprovod, půjde se slavnostním průvodem od kostela, kde proběhne nejdřív mše. Všechno to začíná v 1 hodinu slavnostní mší a potom se budeme veselit na té hasičské zbrojnici. A jak dopadla bořetická uzlovačka? V kategorii mladší jednotlivci zvítězil Roman Javorčák ze Staroviček, ve starších jednotlivcích se radovala Kateřina Pelcová ze Strachotína, starší družstva ovládl Strachotín a mladší družstva Poštorná. V kategorii dorostenci se pak radovala Emma Dačová z Perné. Nejlepším výsledkem bořetických dětí bylo 3. místo v kategorii starší družstva.